Přátelé, chtěl jsem poděkovat vám všem, kteří nás podporujete svým členstvím ve Vox klubu. A pokud tam vy ještě nejste, tak teď nastal možná ten ideální čas. Připravili jsme pro vás totiž soutěž, jejíž výherce vyhraje výlet se mnou do Londýna. Pravidla jsou jednoduchá. Pořiďte si členství ve Vox klubu a automaticky postupujete do slosování, které bude v každém dalším díle. A 15. května bude velké finále, kde vylosujeme výherce. Pro více informací běžte na www.voxtv.cz a nebo se podívejte na tohle video. Chceš si užít zábavu v plném proudu? Pojď se mnou do Londýna a užij si opravdu švihlý víkend. Haló? Volá Londýn. První kolo losujeme již 20. března. Já byl třeba smutný z toho, že jsem někoho okradl třeba. Tak ty jsi měl 12 dvojek schování. Je jednu trojku. Jako řekni mi, kdo je dneska tak slavný, jako jste byli vy? Byl překupníků, jsem si koupil za 4 milionů, jsem šel s kámošem, jsem měl bouchačku a měl 4 milionů, šel jsem si koupit dolary. Party, jdu ven v pátek, přijdu domů neděl. Neuvědomil jsem si, že jsem mu způsobil otravu. Byla dětská hra. To je hezká dětská hra. Není ti trošku líto, že dneska nejsi členem skupiny Lunatic, kterou si vlastně založil? Žít život naplno. To jsem já, jo. Legenda nejen 90. let, zpěvák, rapper, DJ, moderátor, litvínovský démon a člověk, který udělá, co budeš chtít, bude cítit dotyky tvý a tvojí mámě řekne, neplakej, mám tě rád. Martin Kocián. Ahoj, Martin. Ahoj, čau. Taky můžu tě podat ruku takhle. Čau. Prosím tě, já začnu mojí klasickou otázkou, jak jsi na tom s pálivým jídlem. No, pálivý jídla mám rád poslední dobou. Jako dítě jsem neměl rád brambory a papriku, právě tu pálivou, ale pak jsem začal jíst i brambory, i tu papriku, takže od takovej třeba 25 let jsem začal vnímat chili jako součástí mýho jídelníčku. A jako jedl jsi hodně v dětství papriku s bramborem? Docela dost, no. A jako, byla oni, nějaká litvínovská speciálka? Ne, oni byly ty slovenské papriky, že ty ze Slovenska byly pálivý, ne? Takový ty, oni vypadali stejně, vlastně ta paprika vypadá stejně jako normální paprika, zelená, myslím, že byla zelená. No a jedna je strašně pálivá, jedna je normální, takže se mi dětství jako každému stávalo, že si prostě kousnu do té papriky dřív, než bylo jídlo na stole, že si šel do ledničky, nebo že si prostě šel krát doma. Tak jsem kousnul té papriky a hodně krát se mi stalo, že jsem to nedal, že to bylo hodně pálivý. No. Už jsi dal papriku do jiného hrníčku, jak se no, jak se říká, no. Vykousenej. Tak, takže na zdraví. Na zdraví. Mi se dělá. Přesně, to je takový pozdrav na rozjezd. Takový ahoj. A jako začínám cítit. Můžeme začít rozhovor, to je prostě pro děti tady to. Jenom bych tě upozornil, že všichni, kdo tady dělali jako, že to je v pohodě, tak pak vždycky dopadli špatně. Nejhůř, přesně, machluju, ale jako... A ti, co naopak měli strach, tak dopadli velmi dobře. Já neříkám, že dopadnu, to nevím, ale tady to zvládám. To je můj strop toho, co si dám do jídla. To je ta slovenská paprika s bramborem. Ta slovenská byla horší, ještě. Tady to je takový habanero, ty papričky. Jalapeños hlavně, jalapeños. Jím normálně, jak bych to třeba myslel okurky. Že si prostě udělám svačinu a když mám tu šanci, tak si nevemu okurku, ale musí jalapeños. A proč to děláš? Proč to někdo dělá Ne, protože když si kupuju jako levné věci, jako je třeba... Já nevím, lovečák je docela drahý. No, když prostě nějaký levný salám, tak mi to dá tu chuť, jo, tomu. No hele, ty jsi vyrůstal v Litvínově, že jo, v Mostě. Vlastně. Jak se na tobě podepsala tyhle dvě poměrně legendární města? Ovlivnila nějak to, čím jsi dnes a čím jsi byl? Tak když tady to je třeba Litvínov, tady to je Most a mezi tím vede, tady jsou chemický, to jsou ty chemické závody.
kam všichni jezdili do práce. A tady mezi těma městama je tramvaj, která vlastně tím pádem dělá z toho, z těch dvou měst jedno město. A na obou byla výhoda, že když jsi měl problémy v jednom městě na diskutéce, tak jsi mohl do toho druhého města. Miluju to tam, prostě všechny ty špatné věci, jako jsou cigáni, jako jsou skinheadi, jako jsou čurkaři, jako jsou prostě alkáči, smažky, to tam toho máme nejvíc. Nejvíc to je v Mostě. V Mostě ve Stovkách. Mostě. No to mě zajímalo, protože jako Most a Litvínov mají jako pověst takových, jako že to tam je celkem ostrý. Jo, tak je to... Je to tak, nebo jsou to jako... Ne, je to takhle, je to tam ostrý, když si prostě začnete dělat dluhy a nevážíte si lidi, že jo, tak je to tam ostřejší, tam za 5 kilo dostanete do držky určitě. Jakože jako myslím, že vám jako dlužíte 5 kilo, jakože, no, jakože na 100% nebo vás aspoň... Taky mě to dohonilo párkrát, že jsem to... Jakože dostal spárkrát? No, musel jsem utíct třeba, nebo tak, nebo... Je to tak, jako, že bych nechtěl říkat, že to je jenom takhle špatné město. Samozřejmě tam jsou i dobrý jako lidi a starou sedlíci. Naopak, v Mostě máme hypodrom, že, jestli víš, to je autodrom, akvadrom a všude máš Rom. Severku, všude tam máš Rom, jakoby v tom slovo, víš co. Takže to, si z toho dělám srandu. A hlavně ten, že jo, teď jsem úplně zapomněl na ten seriál. Ano. Ten nás jako prosadil. Vždycky Most. Vždycky jako Most, no. To, tle, určitě tam auto nemá cenu mít jako před barákem, jako víš co. Jako, to, ne, vážně je to tam ostrý, jako, tak jako Janov je prostě ghetto, že jo. Mm-hmm. Jako Chánov je už na tom líp. My tam máme ghetta prostě, no. Ale cigáni se poměrně taky rozdělili na ty skupiny, co jezdí do Anglie, vracejí se na dovolenou a jsou jako lepší. Pak jako úplně ty degeši, tak já nepotkávám, ty čuchají toulen. A pak je tam prostě spoustu, jako jinak jsou v pohodě, oni docela začali poslouchat hip-hop, tak se jde dokupit. No. Tak to byla krásná věta, takže s touhle větou půjdeme do další dobroty. Jak být zákeřní, jde to pomalu. Přesně to. Je to jako, že se tam dali záměně tu sladkou, to je marmeláda, ne? Se tam dali marmeládu, ne? Ale je v tom něco sladkého, já nevím, to dělá Zachy, to je takový náš satan. Jehož koníčkem je týrání lidí. Je to takový, že na začátku, že to je chutná. A to, když to jako cítím. A pořád je to v pohodě. Pořád je to na whisky s kolou. No nicméně, mě by zajímalo, pokud moje informace nejsou špatné, neboli přesně řečeno, pokud jsou moje informace správné, tak ty jsi měl 12 dvojek schování. No, ty jsi to říkal v autě, no. Je to jednu trojku. Prosím tě, jak se jako ti... To je jako skoro výkon na Guinnessovu knihu rekordů. Tak já už jsem byl prostě... Jak se ti to podařilo? A to je přesně ono, na co bych chtěl navázat. To je prostě značka. Jestli mi budete nějakou značku a pak už tam prostě jedete. Takže ty už jsi zbudoval brand prostě od mládí. No, jako. Protože jo, pak jsem dostával prostě... Nejdřív dostanete, že jo? Poznámku, pak dostanete třídní důdku, pak ředitelskou, tak to fungovalo, pak dvojku schování. Jo. Já se zastavil u té ředitelské důdky teda, já jsem Mě už dávali jako, mě nedávali poznámky, mě už dávali do třídní důdku. No. Jakože to jsem už vynechával, protože to byly prostě, hlavně šlo o to, že máma na nás byla sama, my jsme byli 3 děti, já byl nejstarší. A když jsem byl takovej, jako malej, nejmenší ve třídě, měl jsem brýle, takže jsem byl takovej, prostě, jak bych to řekl, satan, no. A teďko prostě to, teď jde o to, že já jsem prostě už měl i zákaz ježdění do školy v přírodě, protože jsem samozřejmě i byl takový, že jsem žádl, jo, my jsme tam měli... Počkej, jako na zvířata, ne? Ne, na hezčího kluka, co tam byl, jo. Prostě jakoby hezčí jak já, lepší jak já, tak jsem mu udělal podobný, opravdu, jsem udělal, ve škole v přírodě jsem udělal koktejl, jako kámoš, prostě jsem mu prostě jako neuvědomil jsem si, že jsem mu způsobil otravu. Byla dětská hra. ale dětská hra. Já jsem teď přesně nevím, myslím, že to byl šumák, jako byly ty šumáky vitacit. A takhle jsem to jako nějak namixoval, dal jsem tam nějaký ještě jiný, ani se to nepamatuju, a dal jsem mu to jako, že všechny ty drinky vypadaly dobře a já jsem šel jako na ten pokoj, jakože kámoš. No a jemu jsem dal ten drink, no jenomže mu bylo strašně špatně, přijeli si pro něj rodiče a já byl v karanténě jako 3 dny, když mě poslali jako s máma si pro mě přijela a musel jsem jako být pryč, že jsem otrávil spolužáka.
To by člověk s tebou chtěl jezdit na výlety. Ne, to je strašný, co? Ale jako přežil jsem to, no. A tu trojku jsem měl za to. Takhle, ty jsi to přežil. A co ten spolužák, ten taky? Jo, to, on pak chodil na jinou školu. Jako fakt, jako, že já jsem chodil nedát s tou. No, takže dobře, takže jedna dvojka byla za otravu spolužák. Jasně, pak tam byla trojka, ta byla za to, že jsme hráli fotbal ve škole s houbou a utrhli jsme ten umyvadlo, že byly ještě umyvadla ve škole, tabule umyvadla, tak to jsme utrhli a stříkala všude voda, takže škoda asi prostě velká, nemohli jsme chodit do té třídy, tři dny musel se to vymalovat a tak všechno prostě. Za to byla trojka. A ještě mě zajímá jedna taková věc, když jsme u toho, to je poslední k tomu, u toho mostu Litvínova, tam se poměrně daří repu. Tam je jako dost rapperů a ty jsi měl dokonce jeden zajímavý projekt Old School Gang. Mám tady vytetovaný, jestli to vidíte někde, jestli se to bude vidět. OSG, Old School Gang. A to vám měl produkovat CDčko můj kamarád Dan Landa. No jasně. Jak to dopadlo? Jo, dopadlo to dobře. Jakoby máme písničku od něj s tím, že pak se trhla strašně. No ne, promiň, ale jako Martin Kocián, rapové album, které produkuje Dan Landa. To je pecka, ne? To jako počkej, jako Daniel, jak to, že o tom nebylo víc slyšet? Ne, to je tak, že vlastně to je gang. Víceméně já jsem do toho gangu byl přivzaný, v tom už existovalo spoustu lidí předtím a založil ho Jakub Muhammad Ali. A tenhle ten kluk je vlastně můj kamarád a on je kamarád Dana. A Dan se svolil k tomu, že nám udělá jako písničku, my jsme ji udělali, jmenuje se Bajka o Rusech. No, ale strhla se strašná. To je aktuální teďka, ne? To vidíš to, ty bajka. Nechcete to vydat nějaký re-upload nebo něco? Jakože to Roman o Ukrajincích. Pak se strhla strašná lavina nenávisti nebo nějaký závisti od časopisu B Barák, což je vlastně rapový to. A my jsme se nějak sešli. No a Dan řekl, že to nebude dělat, protože nechce vytvářet dehonizaci a nějakou negaci, takže nám udělal jednu písničku. Za to jsem ale rád, i kdyby nám udělal jenom, že by nám odevřel dveře. Tak to bylo jako nějaký jako přísný, že jste do někoho jako jeli? Že no, nechtěl. Tak spíš jako to spojení, jako, že jo, kluk, v té době jsem byl úplně jako blondiák, kluk z boybandu. Prostě, jak se říká, buzna? Hele, tady můžeš říkat, cokoliv ti zobák přinese. Tady je svoboda. Je to teda název, je to jako název, který už jsem dlouho neslyšel. Ale je krása, že sem vracíš ten nádech těch 90. Přesně tak. Jako, tak bylo to prostě jako šok pro kluky, co jeli prostě Offspring, Nirvánu. A my jsme poslouchali s klukama Backstreet Boys, nevím, tu Boys to Men a Take That. Takže se nám to tak líbilo prostě, že jsme do toho jako šli, já jsem to prostě nečekal. Jako je pravda, že jako hokej to milovali. 17 k Danu Landovi je jako trošku. Jo, jasně, ale to zase není, protože hudba je o toho, aby se to právě, to je právě škoda, že se to takhle rozděluje, protože hudba by měla spojovat a nerozdělovat. To bude špatný. Když kouknete do nějaký čili věci, tak ona je taková a chuť, vždycky, když je to špatný, tak je na začátku taková jako houba. A tak to je přesně ono. Takže je vidět, že už jsi zkušený v tomhle. Víš, co čekat. A ano, máš pravdu. Já tady mám takovou ukázku. Váhy. Žít život naplno a životní zkušenosti přijímat a o život tak nějak užívat. Na party alkohol, whisky s kolou, po ránu mlíko, vitamíny, takže multivitamín a odpoledne, když třeba něco dělám, tak voda. Takže hamburgery, pici a všechno nezdravé. Na to můj domov, no, tam jsem vyrůstal, já jsem nejdřív vyrůstal v Litvínově a pak jsme se přestěhovali s rodinou do Mostu. No má do paneláku a tam jsem zažil svý dětství, tam byla stavba, staveniště, takže se nám blbli. Startoval jsem bagr, utíkal jsem před lídečema a prožil jsem svý dětství, všechny dvojky schování mám z Mostu a všechny lásky svý první mám z Mostu. No, určitě mě to hnalo dopředu, abych z té díry vypadnul. Mě zajímalo, co to s tebou dělá, když vidíš tady toho klučinu takhle. No to jako, to fubu je hustý. Vypadám jako z NSYNC, jako Justin Timberlake trošku, nebo prostě jo, také v té době to bylo normální, jako, nebo normální. Barvici vlasy prostě pohodě. Mě spíš zajímá,
Víš, jako když se vrátíš do té doby a teď bys měl tu možnost, jo, hned, víš, jo, šel bych do toho znova. No, jasně, úplně znova, úplně stejně. Jo? Se vším všude úplně stejně, jasně. Jo? Akorát jední, že bych si koupil dva byty, abych měl nájmy. Hele, jeden 4 plus jednička je celkem za dobrý peníz v Janově. Já vím, ale ty bych neprodejmal, ale jakože zkusil bych si koupit ve Frankfurtu. No ale já s tebou samozřejmě nemůžu vynechat Lunetik, to by jako nešlo. A mě by zajímalo, když začnu teď jako trošku aktuálně, není ti jako trošku líto, že dneska nejsi členem skupiny Lunetik, kterou si vlastně založil? Byl jsem z toho smutný, pokaždý, když jsem neměl co dělat, nebo když jsem měl špatný den, takzvaně dojezd, nebo když jsem byl prostě nemocnej, nebo když jsem byl prostě slabý, tak mi to bylo líto, že jsem se podíval na internet a kluci vystupovali a já jsem nevystupoval. I když jsem mám třeba večírky, nebo se mi někdo objedná na ty, to docela pálí, na narozeniny, jakože nemám koncerty, ale třeba si mě objednávají lidi na svatby, jo, nebo na narozeniny večírek, nebo jen tak. A tím jsem to aspoň trošku vytěsnil, protože ten můj vždycky příchod do skupiny, já jsem už se do skupiny vrátil 4x, což je dost, jako. To je. A vy jste tomu domů, vrátím se tam ještě jednou. A až přijde ta doba, kdy všichni zase budeme chtít, ne, že budu chtít já, nebo kluci nebudou chtít, ale nám by slušel prostě poslední koncert v O2 aréně uzavřít tu kapitolu jako kamarádi. S novým projektem, který teď mám připravený s mým kamarádem Vojtou a Zjurou, tak mě to baví tak, jako kdybych začínal znova z Lunetiku, protože je to nový, žiju tím a nechybí mi to jako skupina, ale chyběla mi, to bych kecal, tak asi všechno k tomu. K tomu projektu se ještě možná dostanem, ale kdybys chtěl to v O2 aréně, tak teď to dělá jeden pán v kožichu hodně tam pořád. Já vím, no, právě, no. Jo, my jsme tam byli už jako s ním, no. Když tak může, já vím. Ale já bych rád, protože následuje i mladá generace. Kdybys mohl představit fenomén Lunetik jako mladší generaci, kteří třeba jsou lidé, představ si to, že jsou lidé, kteří nezažili svět jako třeba před internetem. Dobrá, tak jo. Tak, ti, co neví, co to bylo Lunetik, co byl Lunetik? Abys jim popsal tu slávu, jo, tam, tu šílenství, těch devadesátkách kolem vás bylo. To bylo tak to asi, bráško, takže ráno vstaneš, vůbec nevíš, co máš dělat, jaký hadry si máš jít na sebe, jestli si máš jít Nike, no Pumy, vedle tebe ochranka, volá ti každou minutu nějaká holka, ty nevíš, prostě pak se ztrácíš. Asi aha, takhle to bylo přesně. Jasně. No ne, protože to, co vy jste měli, tak já myslím, že tady jako nebyl srovnatelného nic. Měli jsme štěstí. Něco podobného měla Tereza Pergnerová, ale to jste byli jako víc, že jo? Pergnerová, jako, ale i chaos, pozor, chaos byli, já jsme jako, každá ta generace má svoje koně, jo? Takže prostě Tereza byla první jako v tom, že přišla úplně jako s tou hitparádou ESO a všichni se do toho zbláznili. Přišli chaos, všichni se zbláznili do rapu. Přišli Lunetik, všichni se zbláznili do boybandu. Ale víš co, já ti budu možná trošku oponovat v tom, já nevidím paralelu v dnešní době. Jako třeba k vám, nebo k tomu, co říkáš. Jako řekni mi, kdo je dneska tak slavný, jako jste byli vy. Ben Christoval. Adam Mejšík. Sorry, Adame. Jo, Adam tam... Ne, byl jsem na koncertě Adama Mejšíka, měl úplně narváno, jako měl úplně narvaný sál, to je prostě... dobrý v tom, že vlastně díky tomu, že dřív byly média soustředěny do nějakého směru, byly prostě videokazety, byly kazety, byly CDčka, byl jeden až pět hudebních pořadů, tak to bylo v jedném baráku. Teď se to rozdělilo na 100 000 různých domečků, kde jsou různé komunity, které se jako scházejí, ale není to prostě globál. No proto já si myslím, že to, co jste zažili vy, už jako nejde v Česku. Prostě to nejde zopakovat. Jak jako vypadal tvůj den, prostě, když se ráno se zbudil a šel si pro rohlíky? No, rohlíky bylo to jinak. Normálně. Bylo to tak, že jsme měli prostě 3 dny volno, většinou od pondělí do úterý do středy. Teď jsem trávil strašně dobře, že jsem jezdil na E55 za kámošema. A jinak jsme kámoškama, ale jo. To šlo o to, že měli jsme většinou pondělí, úterý volno. A jinak to, když nebyly nějaký Vánoce nebo natáčení pro novu. A jeli jsme prostě to tak, že jsme prostě ždímali ten trh, že jsme dělali trojáky, že jsme vystupovali na 3 diskotékách za večer. Že jsme jeli... To je ale masakr. Že jsme byli prostě v Teplácích, jeli jsme třeba do Varnsdorfu, pak do Děčína.
A také jsme to objeli, vždycky jsme tam udělali půl hodiny vystoupení. Mm-hmm. To byla nejlepší doba, to mě bavilo nejvíc, protože to bylo úplně nejvíc zážitků. Potom byly koncerty, jakože potom se to udělalo, jako pro, to dělal Dušák, Richard, tak mimochodem je manažer Petra Muka, super chlap, ten byl pařmen jako blázen, taky Richard Miller, taky pařmen, máme spoustu zážitků tady s těma lidma. Ale šlo o to, že pak se to dalo, pak to byly koncerty, no a pak už to byly jako, když už to byly koncerty, tak mě to bavilo míň, ku podivu. I když tam bylo jako choreografie, všechno dobrý a mě bavili ten klub, ty kluby, mě bavilo prostě to ježdění, no. Takže prostě jsme, bylo pro nás hlad, všichni to chtěli vidět, protože my jsme měli štěstí, že to bylo Brávičku, jo, v těch časopisech. No, takže prostě lidi nás chtěli vidět a přišli se podívat na diskotéku nebo na, do nějaký tělocvičny. Mm-hmm. I na vesnici jsme jezdili, co, jako by jsme byli takový, že jsme chtěli právě, co, čím menší vesnice jsme si říkali, tím lepší zábava. Bravo to byl takový, tam byly ty lásky na pokračování, že jo? Super. Četl jsi to, ne? Taky, tak ty jsi tam na rozdíl ode mě byl, já to jenom čet. Teda. Já jsem to, nás to bavilo nejvíc, jako to číst. A počkej, ale to je přece jako strašný hardcore, jako když dáš troják za večer. Teď no. Přece musí jako vysát úplně, ne? Nebo jo, jako... my jsme byli sportovci, my jsme to měli taneční, no. My jsme naštěstí měli jednoho zpěváka, žil mezi náma. Vaška, jako kej, prostě to odspíval, my jsme tam tancovali za ním, pak jsem rapoval, občas Aleš zpíval. Dělali jsme se o tu práci, no. Takže Vašek zase méně tancoval, víc zpíval, no, zase, jo. Ale a dneska už je to dávno, takže dneska už to můžeš říct. Jaké byly ty vaše honoráře z té doby? Začínali jsme na osmičce, jako 8000. Za celou 8 skupinu. V roce? Ne, 8,97, 98. Jo, na 8000 a končili jsme na 200. Na 200 za koncert. Ale 200 to bylo prostě... To byl lauf, jako. Já jsem to bylo, koupit... kdy byla výplata třeba nějakých 6 tisíc, ne? Nebo 7, něco takového. Jak 7 tisíc, jak 200 tisíc? No, jakože průměrná byli... výplata normálně. Jo, takhle. Aby jako diváci měli ten poměr. No, ne, jo, jasný, dneska 200 tisíc nezní tak děsivě, no, jako jasný. To byla tehdy. Jo, tak to bylo super, že prostě... jo, vydělávali jsme peníze. Já jsem si koupil Nokia Hada, jsem hrál Hada vzadu, pořád zaseklej. Za 18 tisíc. Já jsem se chtěl zeptat, Hada za 18 tisíc. Jsem hrál vzadu. To byl nejdražší had v republice. To, a pořád jsem ho hrál třeba 4 hodiny, akorát jsem řekl, Hodonín, jo, že mám čas. Hodonín. A pak jsi tam vyskočil na hodinku a půl. Jsem naštvaný, že to musím skončit, mi to úplně zabilo. Ten host už byl úplně co nejdelší, no, blázinec, prostě úplně. A to na sere, to by mě taky. Jo, taky jsem si pak. Mě by pak teda uklidnilo ta částka na tom účtu. Pak jsme si kupovali taky, no, blbosti, na benzínkách jsme kupovali pořád nějaký porno časopisy, pořád někam holkám z těch časopisů, jak do. No, mě tam jako zajímalo zcela, já jsem vás sledoval, že jo, já to prožil prostě u televize s váma a mě za co jste to utráceli? Teď to byly strašné peníze. Tak počkej. A když jsi mladý prostě, jako utráceli. Furt... Mike Tyson utratil za 5 let 316 milionů dolarů, což je prostě krát 20, že jo, tak si to spočítej. To je miliarda možná. No počkej, to je víc. No jasně, takže to utratí... To 632, pokud. No jasně. A tohle to utratil za 5 let Mike Tyson. Mm-hmm. Tak já jsem utratil 8 za 5 let. To jde, ne? To je slušný. Počkej, to je proti němu nic. To je prostě, jsem jmenuje vesničan. Já jsem letěl na Miami na měsíc. To byl dolar ještě za 43. Takže jsem si kupoval dolary prostě normálně na Václaváku, od překupníků. Jsem si koupil za 4 milionů, jsem šel s kámošem, jsem měl bouchačku, já měl 4 milionů, šel jsem si koupit dolary. Blázinec, super, koupil jsem je za 40 a jsem říkal, že jsem super vydělal a za měsíc to padlo na půlku. Takže jsem měl dolary za 40, to byla, takže letenky, jo, byl jsem na Miami měsíc, pak jsem, hodně jsem cestoval, nikdy jsem se ani nepral, jsem si třeba šel koupit věci, nechal se tam ty věci, to jsem měl jo, na sobě. Jo, protože to vyhodil. Taková britská královna. No, nevyhodil, jakoby, no, prostě jsme to utráceli a velký, jako zase to... A neměl to utratíš, jako peníze utratíš za jeden večer. A neměl jsi strach třeba u toho překupníka, jakože přece když jdeš s 250 000 v keši v 90. letech, tak jako... Jsem ti říkal, že jsem gangster, ne? A já dostal jsem kovanej, ne? Dávám to, jako, dáváš, jako... Pan Kozub, teda tady pan Kozub je, a musím říct, teda, jako... Každý to tak nemá, jakože... A takže už prostě měl. Počkej, do Štěpána nemůžeš jezdit, to by tě národ by tě... Počkej, Štěpán je jako, on se mě Štěpánoval. Ne, v pohodě, ale jsem viděl ten díl, jako respektu, ale úplně se u toho strašně kroutil, jako, ale dobrý.
Ale tak každý to má jinak. A u mě ostravský speciál, víš, tam je jo, vždycky. Jo, takhle. Tam je to vždycky. Já do něj nejdu, já do něj startuji, pak nebudu do Ostravy, tyhle, co bych tam, přijdu do Ostravy, mě tam zabijou. Ještě co já nikdy, když tady mám někoho takhle z 90, kdo byl slavný, tak nikdy nemůžu vynechat stejnou otázku, kterou se ptám všech, a to je, jak se podle tebe změnila ta doba od těch 90 do dneška? Kde vidíš jako tu změnu? No určitě v tom, že se ta společnost strašně rozdělila. Jo, já si pamatuju dobu prostě hned po revoluci, mě bylo 14 let, 89 a 90, nebo 15, no, jsem se to dělal. A šel jsem prostě na učňák s tím, že prostě jsme dělali diskotéky, tím způsobem, že jsme si, měli jsme kouli, diskokouli, stroboskop, mlhu, reprobedny a chodilo tam 300 lidí, jako, a všichni ty lidi byli takový jako stejný ve finále, jako samozřejmě už lidi nebyli nikdy, ale dneska se strašně lidi hejtujou, protože se prostě nerespektujou a v těch 90kách jsem to tak neviděl, necítil jsem to tak tolik, jakože samozřejmě já jsem byl ten, co jsem si zaopatřil díky skupině jako auta, takže jsem byl jakoby špička, dá se říct, nebo hrál jsem si na to, jo, a dneska prostě autem nikoho neoslníte už pořádně, jako tenkrát to tak bylo, jako tenkrát se měl prostě sportáka a všichni z toho byli úplně hotoví. Byl takový nedostatek takových věcí. Ale čím si to jako vysvětluješ, když si řekl, že ta společnost je jako rozdělená? Tak třeba se jako taky, co? Já se třeba nevysvětluji už ani. Já ti jako nedokážu ti na to odpovědět. Jako, už nevidíš třikrát tady potom. Jo, ne, jako vážně, teď to nevím přesně, co bych ti měl říct, aby někdo si měl. Sorry, jako tady tu... Ne. Hustý. Dobrá, teď. Teď už to jede, co? Jo. A když si prdol, mám jako za tabuli? Ne, můžeš. Pane Kociál, můžete klidně v lavici, to je v pohodě. Svoji kluci to přežijou a já jsem zvyklý, tady se dějou horší věci. Ale ještě než půjdeme od té doby, a to už bude poslední, tak mě zajímají ještě párty. To si zase pozor, tak to jsem zase specialista. Na sociální výpověď jako, to je špatný se mnou, ale na party to je prostě tak, že já jsem se naučil, že když jdu na party, tak většinou přicházím v neděli domů. Aha. Nikdy v úterý. A to je jedno, kdy začíná ta party, pátek, prostě přijdeš pátek, v neděli domů. V pátek, baví mě to. Doteďka jdu ven v pátek, přijdu domů v neděli. A máš to pořád? Jako? Já vím, že jsi na to téma mluvil jako xkrát, ale já to jenom musím naťuknout, protože z těch party, ty jsi pak měl to divočejší období, jakože ještě divočejší období. No, tak to už nebylo party, to už se vlastně přesouváme na byty. Na byty? To už je takový, že vlastně to období, který bych nazval, jako který vlastně jsem nemusel prožít, ale potom z těch byt, tak končí party, vždycky někde skončí, můžete jít dál, ale ve finále je to tak, že vlastně se otevřela kapitola párty na bytě. Aha. A ty jsou jako nejhorší, protože vlastně se tolikrát se mi stalo, že jsem úplně u cizích lidí. Mm-hmm. Jo, a tolikrát třeba měli ty lidi problém mě dostat z toho bytu pryč. Jo, a jsem si tam třeba udělal různý jako to. Takže se s ním nastěhoval. No, originál jsem tam třeba udělal to, že se nepoštěl lidi domů, že jsem prostě jim říkal heslo a oni si ho nepamatovali. Říkám, dneska je heslo Ženeva třeba. A oni si říkali, no, sranda. A teď prostě přišli domů a já říkám heslo. A on něco, a půjde domů a já říkám, ne, máš heslo, já tě neznám a tohle, a takhle jako. Takže u nich domů si je nepustil domů, když neznali tvoje heslo. No, jasně, jsi do práce třeba. Jako, jsi do práce. Něco, a s tím, že to se taky stávalo. No, občas mi taky se stávalo, že mi vyhodili věci jako z okna, jako všechny, jakože věci z okna, že z paneláku, já je hledal prostě. Pod barákem, taky se mi dostalo. No, různý zážitky, ale u těch bytů je blbý to, že vlastně tam už to není party, tam už je to čistý oddávání se prostě, jak se tomu říká, orgie. Ne, to už je čistá jako narkománie, tady to. Že všichni čekají na to, kdy něco někdo přinese. A to jsem zažil a už to zažít nechci, protože vlastně mám to za sebou a mě to nebavilo ani tenkrát, ale neměl jsem kam jít třeba, nebo jsem tam prostě zbytečně zůstal vyset v nějakých prostě takových, ale nebylo to takový, že bych to jako dělal po každý, ale stalo se mi to, že jsem byl na nějakém bytě i 14 dní. Nechystali se tě už jako nějak... Ne, tak my jsme měli společní koníčky, víš co.
No. Tak tohle to je. Tohle to víc já udělám, já si dám jako pomalu. Ten to nespouk. A to děláš dobře, ale. Čím víc to rozkoušíš, tím míň to bude pálit žaludku, tím víc teda pose, ale... Good job. To je pecka tohle už, ale. Tohle? To je hustý, to je hustý, jo už. Ta už je přísná. To už bych si do kebabu nedal, tohle. Ten zbytek jo, jo? No tak jako tohle, když dáš do jídla, tak to už taky nemá cenu ani jíst, ne? Hele? To je teda, co mi čeká tady, wow. Dobrý. 19.5.2005. Znamená to datum pro tebe něco v životě? Ah, počkej, 19.5.2005. Teď jsem měl do Irska, ne? Ano, to je den, kdy jsi vystoupil v Irsku. Dobře. No, to no, hele, mě tam zajímá vlastně, když jsi tam přijel, jste jako tady z té slávy a vlastně z toho všeho, co jsme teď jako probrali, tak jaké tam byly ty začátky? Když tam přijdeš, najednou je tam jako, no name, začínáš jako, na vlnách prostě úplně, jsem tam vlnil, prostě jsem přišel úplně já ve vlně. S tím, že prostě takhle. Můj kamarád, který mě tam pozval, že budu u něj, tak mi druhý den řekl, že jede do Čech a byl jsem 14 dní sám v bytě. Díky tomu, že jsem zaplatil depozit a letenky a všechno, tak mi zbylo nějakých 120 euro a měl jsem to na těch 14 dní, což mi pořád chybilo jako 10 euro na dva dny. A s tím, že jsem se naučil prostě si dělat tu nějakou pomazánku a bylo výborný, že tam byli v Irsku, měli ten zákon jako jedni z prvních, že chránili zdraví zaměstnanců v restauraci, tak lidi chodili ven, ale že všude byly nedopalky, takže jsem měl tabák, to bylo dobrý. Jako kuřák. Dobrý bylo to, že díky tomu, že tam nikdo nebyl se mnou, tak jsem se to musel od píky. S mojí špatnou angličtinou jsem si udělal mapu. Házal jsem knoflíky u řidiče v autobuse. Místo peněz jsem házal knoflíky. To je síla tohle to už, ale... No a... Bavilo mě to, že jsem prostě bojoval úplně za všechno. Zvojí přežití a... Ale to teď možná nebyl nejlepší nápad. To bylo úplně nejlepší, to jsem mohl udělat, jako teď to dává nejvíc. No dobrá, tak máš rád Nežišku, ne? Teď možná bude trošku Esmeralda. Když jsme byli v těch devadesátkách. To bylo dobrý, o tohle to. Já je v pohodě. Hele, když jsme to skončili v Irsku, no takže Irsku jsem přežil dobře, prostě. Ale spíš, když už teda do toho jdeme. Ne, pojď, já jsem pojď. Tak spíš doporučuju to mléko, jo. Jdeme lidi drogy, nikdy jdeme to drogy bezvář. Nebo skončíte to, jako já, jako víte, máme, já ti to vrátím, maminko, já ti to vrátím, všechno. A do toho si ještě nestrkejte čili do očí. Mua. Dobrá, pojď jako chlap, no, tak jo, tak co je. No. Irsko, no. Ale teď si napsal trošku historii, protože já to vždycky říkám těm lidem, hlavně si to nedávej do očí, teď diváci uvidí, co to dělá, když se to opravdu stane. Jo, tak pepřák, ne, no ne. To je klasika, tyhle, zrovna tady tu jsem si tam dal, tyhle, a dobrý, ne. Hele, ještě bys měl tuhle horší variantu, jako. Já vám něco řeknu, jo. Nejlepší zpěváci jsou slepí. Ray Charles a jiných, 150 tisíc lepší zpěváků než jsem já prostě to hraju jenom na ten krásný ksik, jo, ne, ale v pohodě, takže jako budu slepej, nevadí. V pohodě, já jsem tady když tak, jo, po hlase. To je Braillovo písmo, tak začínám. Ale ty jsi tam začal taky boxovat? Taky, ne, tam já jsem boxoval. Ne, takhle, jako tam jsi boxoval hodně. Já jsem měl dva zápasy. Tak. A prohrál jsem je, ale to nevadí tam. Třeba to, že Irové mají rádi box, takže se jelo na nějaký vesnice, tam se udělal v hospodě nebo v nějakým sále ring a boxovalo se a bylo to super. Já ti promiň, do toho ještě skočím, kdybys teď popsal divákům, co se teď v tobě jako děje. Tak, ve mně se děje to, že jsem právě oslepnul. To vypadá jsem právě oslepnul a že vlastně zbytek života budu jako slepej. Nevadí ti to? Jestli jsem pozval, jako ne. Ale já ti dám jako brýle, jako, jestli ti to pomůže, ne, hezké brýle, sluneční ne, brýle. Ne, jestli to lidem nevadí, že budu slepý, jestli mě budou mít rádi i slepýho. Jako. Ne, pojďte, jako kdyby dostal to na Spartě s tím,
Slzákem, taky jsem to zažil. No. Uá, čau. Dobrý, ne? Už je to za mnou. Už mám za sebou všechny tady ty. A tady to jako, mám, můžu to zdát? Můžeš. Jo, já to ale udělám, jo, protože vlastně, kdybych neuměl vzdát, tak bych neuměl prohrávat. A to je strašně důležitý. Takže chceš to? No ne, můžeme si povídat, co? Počkej, jako já to teď jako nechám tak, že jsem pět věcí snět a jednu ne, že to je... Ještě jsou tam dvě, ještě pak přijde to. Tak to je škoda, ale... tak tady to je pro mě heroin, jo. Já jsem heroin nikdy neochutnal, nebo možná jednou. A mám z toho strach, protože na to umírají lidi a strašně ve velkým, takže mám k tomu odpor, takže tohle to beru jako, že to je age. A nebudu to chtít už nikdy ani do sebe jako vzít. Aha. Jsou to moje práva a už to nechci. Wow, herác. To chápu. Naštěstí tady máme výhodu, že protože jsi týmový hráč, tak právě, přinecháváme tady nejsi úplně sám. Nechám... Takže možná... Teď je otázka, jestli jsi to udělal strategicky, že ne, už jako... Ne, to bylo spontánně. Jako... Tak pojď mě zachránit, já už na to nemám. Já ho tady přivítám. Jo, ne, pojď vedle, dostaneš židli. Jo. Já tě ale musím přivítat jako kámoš, jo. Nemůžu jako... Já ti tu... Hele, vem si také židli. Já ti si... Čau, já ti vemu židli tady odtud. No tak půjdem do dalšího chodu a se tady teď nějak rozmnožil. No, my jsme dva teď. Já jsem přišel v tu. No tak rovnou tě budeme ctít, no. Takže na zdraví. Bohem, MC Koci. A zatím můžeš představit, kdo nás no, pustil návštěvu. Ty můžeš zatím hrdině trpět. Já myslím, že zrovna stichnu vlastně tím. Tak si představ, že mám kamaráda, kterýho znám 3 měsíce. Prosinec, leden, únor. A ne celý, nebo celý 3 měsíce, 100 dní, dejme tomu 100 dní se známe, ale padli jsme si do noty, máme rádi stejnou muziku, podobný humor. Je to můj kamarád a děláme spolu skupinu, která se jmenuje Immortals! Immortals, OK? Asi je to tak, jako mně se tenhle název zatím nejvíc líbil, no? Mně taky, právě. Je to takový pracovní název? To je dobrý to tričko, to je ostrý. Jako, tam to jsem já. No jasně, no. Ale... Takže tady je velké jako odhalení. První historické Immortals, jo? Jo, tak jsme Immortals. Takže my jsme zvolili ten název právě, no, to má nějaké určení. Jinak, aby tě, Vojta, Bohem, jako Vojta, že je Bohem, nebo to je jako Bohem je? Hele, tam jsem asi navazoval na víc věcí, asi na 3 konkrétně, z toho, že jako, když jsem začínal jako malý kluk, když jsem začínal ve 13 psát první texty a nahrávat, tak jsem cítil takovou tu doménu toho češtví, kterou cítím dneska. Stále, ale vlastně už to vlastenectví se z toho v některých případech stalo i takový sprostý slovo, což mě trošku mrzí, ale spousta takových těch lidí to trošku kazí. Takže to byl jeden důvod, že jsem jako chtěl stát za tím svým, a pořád si to myslím, národem. Ale zároveň je to můj životní styl být bohem, že v tom byla ta bohemie vlastně plus to bohemství. A třetí, že vlastně i jsem student, nebo byl jsem student historie, takže jsem měl blízko jakoby k různým historickým hudebníkům, takže Mysliveček, Il Divino Boemo. Takže to jsou tři věci, které vlastně se tak spojily dohromady, když jsem hrozně dlouho hledal to umělecké jméno a zvolil jsem tohle a už jsem s tím strašně spokojený. Já jenom, ty jsi vlastně, to jsme tady ještě neměli, ale taky jsme ještě neměli nikoho, kdo si vetřel čili do očí v přímém přenosu. Takže, jaké to je? Zatím to vypadá, že to zvládáš jako v pohodě. Jo, jako já mám rád čili, říkám, ale asi jsem čekal, že mě to trošku víc natře, jsem trošku zklamaný, ale možná bych to neměl říkat, protože se bojím, že může přijít něco horšího. No tak uvidíme, ještě nejsme ve finále. Ale já tady mám pár takových otázek. Když jste tady oba, tak to jsou takové jako filozofické otázky. Jo. Takže mě by zajímalo, jaké konspirační teorie podle vás nejsou konspirační, ale jsou realita? Tě brďo, začni. Nebo takhle, já začnu rychle teda. Tak mě napadá jako to, 11. září, jo. My jsme měli z toho štěstí, že jsme byli 10. září 2000 natáčet klip s lunetikama v New Yorku, takže jsme byli rok a den před tím crashem a na ten World Business Tower, takže jsme to, viděl jsem tu budovu, byl jsem u ní, stál jsem pod ní, viděl jsem ten masiv, pak jsem to vnímal úplně jinak a první konspirační teorie, že se to Američané udělali sami, aby měli válku. Jo, tak to je... A myslíš, že to tak bylo? To je blbost.
To je blbo, ale jako co to, tak to si můžu, jako takhle. To je první konspirační teorie. Druhá konspirační teorie je, že Putin se Zelenským jsou kámoši, že si taky dělají válku sami. A to jsou takový, jako, to jsou takový jakoby plácání do vody, protože když člověk nemá fakt opravdu informace, tak je to, já si vždycky tady toho straním. Jako nepo, už dávno nepodléhám nějakým takovým konspiračním teoriím. A teď je ještě poslední konspirační teorie, co mi napadla, že Karel Gott je živej. Včera jsem ho člověče viděl v Tesku. Přesně, ne, pohodě. Já jsem asi se trošku nechal svrhnout tou vlnou těch konspiračních teorií, když to začalo jako i ten odhalení hudebního průmyslu, jak, já nevím, Rihanna má satanistické motivy, Eminem přesně v Lose Yourself tam prostě nabádá lidi k nějakým jako... k tomu jakoby být iluminát a podobně. Já mám třeba tetování jedno, kde mám boží oko, oko prozřetelnosti. A to se vlastně stalo symbolem těch iluminátů, což je úplně největší s proměnutím debilita. Takže když jsi vlastně... iluminát. A teď vysíláš jenom kouřové signály. Takhle, jako jsem to já. Iluminát. A jak vysoko jsi v tom řádu? Ale jako hodně to vysoko, když už jsem si to musel vytetovat. Hezky. Jo, to je... Já přemýšlím, kam budem pokračovat. Já mám tetování na zadku, můžu ho ukázat? Ne, nemám, bohužel. To se chystá teprve. Ne, chtěl jsem tím říct, že vlastně já vezmu symbol, jakoby, dejme tomu, z nejsvětější trojice a vlastně z toho udělám jakoby satanistický symbol. Takže už jenom to nabádá, že je to určený pro, řekněme, jednodušší lidi, kteří nejsi neověřují informace a ne, jako... Vezmu totální protiklad a přesvědčím masy o tom, že vlastně tohle to je to, co tvrdím, což je blbost. Přesně prostě. Tak. Takže... Říká předseda iluminátského řádu. Tak, to, my jsme to promysleli a tohle je oficiální prohlášení. Říkáte do Aspenu, nebo to je jako konkurenční organizace? No, Aspenu jsem nebyl ještě, ale chtěl tam dělat jako toho A ty tam lítáš, co? Jo, já mám rád sjezdovky. Já to věděl. No. Když jste Immortals, tak mě zajímá, kdy jste byli nesmrtelní, to znamená, kolik nejvíc piv a panáků jste v životě vypili za večer? Jo, to je strašný, vejto. No, jako já jsem právě takovej, že jsem se naučil pít jako zodpovědně, jak se říká. Jo, kež bych to mohl říct. To znamená... To může být dost jako relativní pojem. To znamená, že mám určitý druh, na ten večer mám určitý druh pití, který nekombinuju. Už jsem se naučil nekombinovat víno, pivo a paňáky. Takže já, když třeba jdu na party, tak piju vodka Red Bull, Daniel z Kola nebo gin tonic. A občas zelená a tohle. A když do toho dám jako nějaký pivo, tak jsem vždycky úplně zamotaný. Takže se snažím pít jenom, když jdu na pivo, tak jdu fakt na pivo. Jo. Pak já jsem vyspaný, že teď se to hodně oblíbilo, nebo se dělal, že hruškovice, tohleto, tak to je strašně zrádný. Jo, takže... A rekord? Rekord mám malej, já mám třeba, já jsem malý kluk, takže já nevím, těch 15 piv a třeba 5 nebo 10. Okay. Já mám brutální kocoviny, já trpím na velký kocoviny a taky vlastně podobně jako Martin, jsem menší a mám většina mých kamarádů má kolem třeba 2 metrů, tak, ale jsem zvyklý s nima pít a jako to už dávno mi není 15, abych tady na to musel machrovat, jo? Ale vlastně není problém pro mě třeba kolikrát i přepít. Ale ten problém přichází až vlastně, když se zbudím. Když jdu spát a pak se zbudím, tak ty kocoviny. To jako reálně si myslím, že jsem se přiblížil skutečně jako velký agonii už ve svém životě, takže hodně zvracím. A těch piv, když to vezmu jako ve 24 hodinovém cyklu, tak určitě 20 nebyl problém dát víckrát v životě. Ale 12,5 litru alkoholu. To by bylo divný, kdyby tě nebylo smrtelně. No, ale jako já taky neumím pít tu vodu u toho tolik. Takže přes ten den já piju hodně vody, já piju hodně, proto chodím na záchod furt tak starý děda, jak jste si tady už všimli, že jsem tady párkrát odskočil, ale jako tohle je problém. No. Ale piju kvalitní pivo, jako by to plzeňský Prazdroj, což je pro mě důležitý, protože mám rád lokály a mám tam svoji komunitu lidí, takže tam jako hodně sedím, mluvím a piju. A ještě mi řekněte, než půjdem do té dobroty, na kterou se těšíš. A ty se těšíš taky? Já už jsem skončil. Oči už se uzdravili, ale máme dost paprik pro oba. Jako to je dobrý, jako my jsme byli 4 lety, my jsme byli na to 4, teď jsme na to 2, tak já si to Vojta už. Ale co je ten váš projekt, jako co chystáte, co to bude? Rap, hip-hop, pop, zábava,
jo, elektro, dance, tam budu tancovat. Prostě je to náš koníček. No, já se věnuju hlavně hip-hopu, ale máme za sebou i nějaký popový projekty třeba, nebo já jsem vždycky dělal ten rap, ale on s popovou kapelou třeba. Když jsme dělali třeba na téma vlastně 17. listopadu, a pak jsme měli koncerty na Albertově a podobně. A víc jako se orientuju na ten hip-hop a Martin je takový víc multižánrovej a mě to právě baví. Vlastně já jsem do poslední chvíle nevěřil vůbec tomu, že tenhle ten projekt může vzniknout a bral jsem to velice, velice s rezervou. Ačkoliv jsem se k tomu hrozně bránil, tak jsem si k Martinovi našel důvěru. A do dneška mi to hodně lidí říká, že to nechápou, jak já jsem si mohl najít k němu. A myslím si, že to ty lidi časem pochopí, až ty projekty poznají teprve. A bude to hlavně hip-hop, ale bude multižánrovej. Nemusím nic sníst celou, veď, stačí, když si trošku kousnu. Trošku ne, buď půlku, nebo celou. Ty vole, no. To bude hardcore, kamaráde, tohle, to jsem si vybral moc špatně, to jsem jako vybral. No, nechci, už jsem si to vzal. Je to osud. A jako, ale nesmí mít celou, jo, kousnu do ní. Jo. Můžeš půlku, buď půlku, nebo celou. Ty vole, to je hardcore tohle. No, já už jsem to dál. Já mám pocit, že tady sedím pár minut, ale už jsem toho namluvil hodně, tak případně už neřeknu nic. Ale tady to byla finta s tou čokoládou, že to byla finta s tou čokoládou? Ty vole, no. Já bych si vzal tu s tou čokoládou, kuci. Aha, takže to byla, no. Finta. Ježišu. Finta. Ty vole, tady to je prostě. Můžeš si to vyfotit. Můžeš. Jo, ty vole. Ale je možné, že to bude tvoje poslední fotka, ty takže já, ať stojí za to. Jo? A vzhledem k tomu, že jsi zodpovědný, tak tam budeš takhle... Byla to Guns N' Roses, byla to Depeche Mode, mé růže, no. Takže jo, takže já teda jako jdu do toho, no. Tak příjemnou smrt, přátelé. Díky moc. No prdho. Myslím, že jak jsem to vdechnul, tyhle. To je označený hip-hop. Je hezké, že jsi přišel Martinovi pomoct právě včas. Řekni, že to je... to je dobrá. Určitě budeš moc rád, že jsi strčil to čili do očí. Ty vole. No, tak to je hardcore. To už je hardcore, jako. To, jak se to jmenuje? Tady to. To topení tady už může vypnout. Ty vole. Já myslím, že už se zahrýváme sami. Tak jsi na tom. Dobře. Hádko, kamarád. Hele, nebyl by tady nějaký dipík, jako člověk, který bych si to v něm mohl dipnout. Ty vole. Chtěl bys si to dipnout, jo? No jasný, je toto. Jestli mám umřít, tak ve stylu. Omlouvám se, zvukaři. No, tak to je hádko, kamaráde. Já si teď dám jakože... Šlofíka. No, jakože... Jako odpluješ někam. Ne, dobrý, dobrý, jako... Je mu skoro 50, ty vole. Skoro 50, jako... no, vole. Myslím, že ti upadl, No, budeš jaké v ruce. Ano, je to má dobrý. Ty vole, hardcore. Ale kdyby jsi ho držel takhle v ruce, tak můžeš být moderní youtuber. To jsem si všiml, že všichni takhle teďka... Nejlepší, jak teďka takhle telefonou v těch tramvajích třeba, ne? Ty vole. No, když už jsme začali. Ne, nebyl mě ty vole. Já už jsem to udělal. Ano, zase si bázem. Tak si to budu vyčítat. No, si budeš, no. Tohle si budeš vyčítat. Já vím. Jsi debil. Já vím. Ta zábava je totiž tam, co si teď snět, v těch zrníčkách. Tak co? Ale teď je moje pravidelný segment, který se jmenuje Co tě sere. Teď jste správně rozohnění, takže zajímalo by mě, co vás sere. Že rádia hrajou pořád dokola ty samý písničky, nedávají prostor mladým lidem. A nebo nejen projektu, mám rád jenom rádia, jako je třeba Spin. Radio Dance. Radio 1. Radio. Mně se třeba ta rozdvojená společnost, jak Martin vlastně říkal, že tady je z 90. Já jsem se v 90. narodil, já vím hovno. Ale jestli vlastně dřív ta společnost takhle rozdělená třeba nebyla jako dneska, je? Ať už to je politika, nebo třeba ty hudební názory, tak tohle mě hodně sere. Mně se líbí, jako když bychom, a není to jenom Česko, ale celkově ta západní společnost nebo evropská, víc ta jako... A tě hudba, tvůj moje slovní zásoba se tenčí s tou pálivostí, ale... Tohle mě sere. Počkej, já teď nevím, jestli nebudem platit nějaké tantiemy za to. A ty bys mohl to zpívat, nejen tak jako... Připadám si tak sám,
a myslí, že mi pálí v hubě. V sobě mám chili, to neznám. Mám bolest, tam sedí člověk. To je bolest, no, já vím. A máš tam možná i trochu žal teďka, ne? Tyme, to mám, no, žal. Ale počkej, žal. Máš jeden lék? Ať je hudba tvůjá. OK, tak tohle teda necháme ještě do dalšího segmentu, protože to jsou takové na rozvinutí. A zajímalo by mě, kde vás lidi můžou vidět? V Kladně. V Kladně, jako kdykoliv, když půjdou prostě po Kladně, tak vás tam je najdou. Je tam Black Rock Cafe Rokáč a my jsme domluveni, že tam budeme mít v dubnu koncert, možná v květnu, co to řeší. Teď je to možná velká náš otázka. Náš první koncert bude v Kladně. To ještě nevíš, ale je to tak. Takhle, po dnešku to není úplně jisté, když vidím jako, že si vůbec odsaď volej. Ale... A jinak nás uvidí samozřejmě, klip budeme natáčet a doufám, že nás uvidí, že uvidí hodně, protože o nás ještě hodně uslyším, že se budeme snažit zpívat a repovat. Ale člověče, jak se zdá, tvůj vnitřní pocit tě varoval evidentně správně. Že tu, co jsi vybral, ta byla přísná. Takže, OK. Přátelé, já vám teďka poděkuju a půjdem hned do druhé části, kde to všechno rozvedem trošku dopodrobna. OK. Díky.